Takže jo, já vás zdravím už u třetího videa s unboxingem. Takže dneska se mi tady toho sešlo fakt dost. Tři balíky z Aukra zaskoupený. Různý kraviny, ani nevím pořádně zase, co to je. Tenhle už jsem otevřel, protože ten mi přišel asi před týdnem. Tyhle ty z Číny taky přišly už dřív. Takže ty jsou všechny otevřený a pak tady mám dva neotevřený, co přišly teď asi před dvěma, třema dníma. Takže jdem se na to podívat. Já si vás zase přiblížím. Pro mě výhoda, pro vás výhoda. My začneme tady nějakýma balíkama z Číny. První tady máme, doufám, že se mi nepojede ukázat adresu, protože tu mám začmarovanou na pár balíkách. První věc, co tady máme, co krásně smrdí, jsem zvědavý, jak bude fungovat, přišla ze dvou pytlíka. Jsou to záplaty na pneumatiky, na duše, u kol většinou, jako kol jako těch šlapacích. Ne kol od auta, od traktoru, od ničeho, to by asi o ně nešlo. No, možná na nějakých starých veteránech duše jsou, ale... využiju někde, protože je takový debilně to je vohnutý, když se to dá nějak štelovat. Vlastně držák na sklo s klasickým závitem na kameru. Takže tuhle kameru si na to můžu chytit někam na sklo. Takže jak to je ze spoda, tak prostě chytit to nějak na sklo, aby to mířilo na vás, nebo to nějak našikmo, jak je to docela umění. A taky to vyšlo na pár korun, takže... Zas tak se stěžovat nebudu. A drží to fakt kvalitně, když zkudáte tady ten, aby se ho nezaprášilo. Tak to fakt udrží tu kameru bez problémů. V autě jsem to tady ještě neskoušel, ale mělo by to fungovat bez problémů. Z těch nikdy neodolám, takže od mojí oblíbené značky kabelů k mobilům jsem si objednal dvoumetrovej mikro USB kabel, který měl být speciálně ohebný. Už tak ohebný ty konce tedy nejsou, ale jak ukazovali na fotce a na videu, ale za těch 100 korun nebo na kolik to vyšlo, tak je to v pohodě. Vypadá to na té kameře jak oranžový, ale je to tmavě červený. Má to takhle vystužený ty konce, který by měli vydržet víc ohejbání. Popletený je takovou tu červenou látkou. Dále tady máme lepidla k těm záplatám vlastně. Mě jich pět. Jedno jsem zkoušel, jestli to je tekutý. Trošičku mi to tady prasklo, vyteklo mi to na ruku, tady možná vidět, teď se to samo zalepilo. Vypadá, že jinak zůstalo tekutý, ale prostě to tady nahoře prasklo, když jsem to lehce zmáčknul. Takže jinak to je takhle zadělaný, ale nic moc uzavřený na vrchu. Zase konečně co k autu. Jo. Jsou to elektrikářský pásky na omotávání kabelu. Až ve mně jste tak daleko, že já musím se naklánit a nemůžu se ani opřít o to, protože to je blbej polystyren. Ale jsou to takovýhle látkový pásky na omotání svazku kabelu. Tohle má, myslím, 1 cm 10 mm a tohle mělo mít 25, jo, to by tak vycházelo. Dál tady máme takovou maličkou věc, která se bude hodit na to, co mi tady možná přišlo dál z Aukra. Možná, jestli to je
ten balík, který si myslím, že má ještě přijít. A je to Y-novej šroubovák. Vyšel asi, teď si nebudu kecat, asi 15 korun. Vlastně to má špičku jako Y, jestli to zaostří, jestli to vidíte. Žádná extra kvalita, ale má to i tady ten otočný konec. Což jsem nečekal u šroubováku za pár korun. Vlastně ničitelná moje adresa, již za chvíli já tam bydlet nebudu, ale chtěl bych, aby tam někdo opravoval. Rodiče kohokoliv. Tohle už jsem taky otvíral. Co to ne? Jo, to je tohle. Taky užitečná věc, která se do dílny, hlavně pro elektrikáře, hodí. To vlastně vypichováky konektorů, nebo konektorů těch kabelů z plastových nesmyslů, co cvakáte do sebe. Tady asi nic nenajdu, abych vám to ukázal. Ale prostě máte takové nožičky, abyste to dostali ven, případně vyměnili, když tam je špatný kabel nebo něco. Tak použijete tohleto, nebo různý další, co tady jsou. Jdeme na tady ten, co jsem taky ještě otevřel, a pak tady máme ty nejzajímavější, který jsem ještě neotvíral. Podle tohohle možná už poznáte, co mi přišlo. Jsem natočím trochu vešto, ať se nemusím tak bohejbat debilně. Zabalil jsem to sem jenom tak nějak, aby to vypadalo. Jo, baterku mám s sebou, abych vám ukázal, jakým to je stavu. A je to další PSP. Já jsem na ně asi uchyl, nebo já nevím. Tohle už je vlastně dvě funkční mám doma. Třetí to bylo v minulém videu, tohle je čtvrtý. A pak mám, tyhle čtyři jsou všechny 3004 druh. A pak mám ještě E1004, což byl ten poslední model. Akorát má high display, ale jinak zvuky fungují, všechno to. Není vůbec poškrábaný jako. To je skoro jak kdyby ho nikdo nepoužíval, jen mu pak spadnul. Takže to máme tohle. Uvidíme. Jdeme na další čin, do který jsem nelez a nemám vůbec tušení, co by to mohlo být. Něco v tom marka. Občas to někdo asi dává jináč, ale zase do toho vypleze. Já mám takovou tendenci to otvírat tak, abych nepoškodil ty obálky, jako bych je ještě někdy potřeboval. Tohle. Mezitím by měl být další Y-nový šroubovák. Podle popisu je to sada na opravu mobilních telefonů. Neboli displej a tak dál, nebo dotykový displej, ale taky se to na to dá použít. To takovýhle různý plastový chňapky, jak bych to nazval, páčidla. Takže co tady máme dál? Tohle si nechám až na konec. Záhadná cihla z Číny. S hezkýma smajlíčkama. Můžete si ho přečíst, jestli umíte čínsky. Jdeme na ještě tohle k tomu. Tohle necháme teda na konec. Tohle mi přišlo včera. Mouchy blbý. Takže to si necháme taky potom. Teďka si otevřeme balíček z teplic. Krabici od binokuláru, dalekohledu. Kudlu jsem si v klidu. Mouchy, komáři, co tady všechno je, to je strašné. Já si to dělat to říct.
Okolo a další noviny. Ale zatím nevidím nic, že tady budeme mít dvě PSTčka. Máme nabíječku, tu pokládám 200, 240, 100 až 240. Tak, krabice vypadá zbytek právě, jsou noviny. Ještě tady máme to nejdůležitější. Už vím přesně, jaký to je, protože to má i kryt. Jo. Tenhle kryt už mám doma taky, akorát v šedivé barvě. Rád vyměním za černý, víc to ladí k těm černým. Když si seženu šedivý PSPčku, tak to dám toho šedivýho. Tak jdeme se podívat na to, v jaký město. To je ta E1004. Tak ještě bych měl ještě jednu, protože ta jedna, co jsem koupil, tak byla v rozebraném stavu. Dobrý, tak budu mít tři E1004. Teď vám krásně můžu ukázat to porovnání oproti tady 3004. Podíváte vše na ten zadek. To je vlastně matnej černej. Na to, že to byl novější model, tak nemá stereo, nemá Wi-Fi. Co dál nemá? Nemá výjímatelnou baterku, je tlustší, má takhle hrubý ten, což se ta mě možná i líbí víc než tady ten Piano Black, lesklá černá, tady ta matná černá, a běhne. A dokonce tam někdo hrál nějakou hru. Tohle to bylo kupovaný s vadou. S tou vadou, že se nedá dostat z hry. Takže vlastně pod ve hře, ale dostat se z ní prej nešlo. Když se zmáčkne tohle. Jasně, vypadá, že nefungují šipky. Pasy. To je docela dobrý, jestli nebudou fungovat jenom šipky. Čekaj. Tohle. No, teď se podíváme na tohle. Nakonec si necháme tuhle záhodnou cihlu. Hezky zabalený. Tak se do toho dostávám. Bublinková folie. Je fakt hezká krabička. A je to přesně to, co jsem si myslel. Baterka přímo do E1004. Jsem zvědavý, v jaké kvalitě ta bude. Tady už asi nezavřu. Tady jsou asi pomáří nebo něco špatného. Máme baterku, kterou pravděpodobně využiju v nějakém dalším videu, kde se pokusím natočit opravu některých z těch PSPček. Když tam to mám teda rozebraný, takže toho neuvidíte, jak se ta E1004 rozebírá, což je teda peklo oproti těm letěm. Kde to máme v konce těch? Ty do notebooku, nebo jestli tak to možná s tvarem odpovídal. Když tady vidím to varování. A vakuum. Jo, to by se dělo. To bude baterka do nouku. Za tyhle značky mám, mám baterky do foťáku. Jo, tady mi to dokonce můj předtuchu potvrzují. Asi nevidíte nic. Tady bude možná ta rozebraná
2004, co má ještě předtím, budu mít doma 3. Přesně ta rozebraná 2004. Tady je zadní deku. Zvědavý vnitří na můj Nintendo. Zase jsem úplně nagal, všichni ho koupil, to je strašný. Zadní držák na to UMD CDčko, nebo DVDčko. Šroubky, dobře jsou takhle výděleťáku a tady vlastně vidíte, kde je ta baterka. Stejná, co mi vlastně přišla. Akorát tady tu asi taky někdo předělával. Asi určitě. Tady vypadá, že tady hodně chybí ten plastový... Ne, to tady. Tady ten plastový deko. Co zakrývá ještě. Tak tady mi někdo ulehčil hodně práce, jestli to nefunguje. To je vlastně všechno. Jak bylo to? Ty vole, 45 minut. To nikdo nebude sledovat. Já nevydržím sám sebe poslouchat. Pár minut, protože by mě někdo poslouchal 45 minut. Zapadíme zpátky, to přečká cestu. No, až to přečkalo cestu Českou poštou, tak to vydrží všechno už. A možná natočím ještě něco, co uvidíte teoreticky ještě v tomhle videu, když no, to bude strašně dlouhý. Jednou větší rekapitulace všeho, co tady byla. Nechtěl jsem to zoomovat, kdo by mě chtěl zoomovat. Já se s váma loučím, díky, jestli jste to dokoukali až sem, jako koukejte na další videa. A zatím čus. Teď to nevypnu. Bych vám málem normálně zakomněl. To se zakomněl, ty vole, jsem s tím zakomněl. Zapomněl ukázat, co jsem si ještě koupil. A to teda bude samostatný video. Jsem zvědavý, jak bude dlouhý. Zabiju se tady v okolečku. Takže kameru vejš, ať to vypadá. Nejsem si jistý, jestli to... S těmahle zvukama. Technickou zase udělá. Ale... Nač to je v tom... No, kromě toho, že v tom je strašný vedro, tak je v tom 2 litr. Benzínovej se 100 kW, takže nejde to vůbec špatně.